Webové rozhraní ePlan Data Portal je založeno na jedinečném nápadu poskytnout online přístup k zařízením mnoha výrobců komponent. Projektanti a uživatelé v rámci PLM a PDM tak mají přístup k datům výrobců a jednoduše je mohou použít ve svých projektech, což jim ušetří čas a námahu. Přínosy z přístupu do portálu ePlan Data Portal rostou každým dnem. Čím více přibývá výrobců a jejich komponent, tím mají uživatelé přístup k většímu množství informací. Uživatelé PDM a PLM již nemusí ručně přepisovat či řadit své komerční údaje. Údaje o produktech si mohou jednoduše přímo stáhnout. Velkým přínosem pro projektanty je i dostupnost dat ve formátu DXF. ePlan Data Portal vám umožní přístup k digitálním datům komponent. Nový rozměr, který vám ušetří nejen práci, ale i čas. ePlan. Efficient Engineering.